Video. Dobře, takže myslím si, že můžeme začít. Jak jsem říkal, typický je, vypínáme zvuk, což jsem udělal za vás, zapínáme video, celý jméno se snažte, aby tam bylo napsané, abych věděl, kdo jste. Zopakovat můžu ty věci, co jsou jakoby technický podpora je v Moodlu, tam dávám vlastně, jak ten záznam s tím jako možný počítatele, udělal jsem to teďka, tak tam dávám nějaký handout. Otázka je, jestli ty handouty budeme potřebovat, protože handouty jsou zjevně opravdu jako nějaká záležitost toho kontaktního provozu, kdy ty věci nemáte před sebou nebo se blbě jako realizujou, teď jako vlastně je můžeme mít. Plus jsem vám tam dal teda vlastně tu plochu s nějakým tom SVG tom, tak snad se vám to podařilo otevřít, ono na to člověk musí mít. Myslím, že to jde v Chromu nebo v něčem takovém, ale to se dá prostě když tak googlit. A myslím, že to bylo relativně dostatečné rozlišení, ale ta plocha je potom vlastně součást toho videa, že jo? To znamená, že pokud to video jde přečíst, tak byste neměli mít problém vlastně ani s tímhletím. Tak jenom, jestli k tomu někdo něco máte, nějaký problém, tak mi to řekněte teďka a když ne, tak půjdeme dál. Ne? Tak máte 3 minuty, ne, minuty, ne. 3, 1, 2, 3, tak nic. Dobře, tak. Jenom zopakuju ještě tu další věc, že ten atest teda budeme dávat primárně, nebo za tu podmínku, která k němu je, což jsou ty úkoly, ty budou asi tři, jako zase bych to nedělal jako větší, a budou se vztahovat k těm textům a budou to prostě žádost o stručnou odpověď, jo? Takže ne esej, možná, že ten poslední by mohl být nějaký esilvitej, nebo by tam mohl mít vlastně jako rozšíření, který by jako vám umožnilo jako s nás získat ten atest v tom smyslu, že by to bylo možné už v semestru a nemuseli bychom nad tím se potom nějakou formou scházet. Ale to bych ještě viděl, jak se to bude vyvíjet a případně jaký bude to plnění taky. Jo? Ono prostě to bývá potom, že sice zadáte úkol, ale pak to vyřeší prostě čtvrtina, tak to je prostě taky houby práce. Tak, ty texty jsou tři. Já vám doporučuji už si je teďka přečíst. Jak jsou krátký, tak prostě tím nic nestratíte, pak to čtete najednou, to je zbytečný, tak si je prostě klidně přečtěte. Stejně začněte tím Nietzschem, který je nejdelší a zase jako nejsrozumitelnější. A ono vám to na základě toho výkladu potom bude něco prostě říkat pravděpodobně a tím potom se usnadní ten proces. Ale říkám, ten úkol není na, to není jako soutěž o chytrou hlavičku, tam opravdu jde jako o to prostě ten text přečíst a odpovědět stručně, že tam bude horní limit na tu otázku. Jo? Takže je dobrý být prostě věcnej, nikoli se tam nějak rozevlát. Ale pro ty, co by se rozevlát chtěli, samozřejmě se tam dá dát nějaká další jakoby nikoli povinná otázka. Tady zase se ptám, jestli k tomu někdo něco máte. Tady to už se týká toho plnění, že jo, tak to většinou lidi zajímá. Tak stále ne. Jenom No, ano, já bych ano. se chtěla zeptat, jenom kdy ten třeba ten první úkol bude spuštěn, Konce protože měsíce předpokládám, že se k celý tomu tak proces. dostaneme. Ono to trochu souvisí s tím výkladem, ale a bude tam nějaký prostě, řekl bych, to plnění bude třeba do týdne, jo, aby jsme mohli prostě nad tím. Takže já vám to řeknu tady, ale pak sledujte ten Moodle, tam to bude přesně a bude tam prostě ten uzávěr, jo, to znamená nepět zadávat potom. Jo, dobře, děkuji. Jo. Já jsem na to právě že koukala a ještě jsem, že to tam nebylo otevřený, tak jsem jenom nevěděla, jako jestli je to chyba z mojí strany, nebo jestli je to prostě Ne, ne, chyba. ne, to já vám řeknu, jo, to jako tam opravdu, tak vám to řeknu takhle, aby na to mít, abyste na to měli čas, ale bude to stejně na týden, jo, to znamená prostě, kdybyste náhodou, jo, prostě se nezúčastnili, což nepředpokládám, že by se vám něco takového stalo ošklivého, ale prostě, kdyby se to stalo, tak se tam podívejte prostě potom do toho Moodlu pro jistotu, jestli to tam není. Jako, jo, a podívejte se na ty termíny, abyste to prostě udělali včas. Jo. Nebude to nic to, jakmile to teďka přečtete, tak potom na to odpovíte. Prostě to jako není a říkám, já to můžu nějak škálovat, že prostě jako, to, že někdo odpověděl jako jeden bod, to, že odpověděl dobře, ještě navíc je dva, to, že odpověděl nějak úchvatně je tři. Ale tím nějak usnadníme jenom ten proces toho atestování. To nesouvisí s tou podmínkou přímo. Podmínkou je ty úkoly prostě odevzdat. Jo? Tak, takže ještě zkusme, jestli někdo máte nějaký dotaz. Tak, pokud ne, nebo si to ještě můžete nechat, tak já zase zkusím našerovat iPad. Dobrý. Tak, hejte.
Takhle my máme před sebou celý ten minulý výklad, na to mají prostě teda blbě ovlivně. Já ho ještě projdu, ale zkusím začít něčím, co teda, k čemu se pak vrátím. A byla v novinách před nějakou delší dobou, jo, už, ale taková zajímavá zpráva, jak se jedna paní jako důchodkyně ztratila v Kanadě v lese a neměla mobil a došel jí benzín a v Kanadě se není zjevně těžký ztratit v lese, ty lesy jsou velký. A byla tam nalezena jinou paní, která se ale taky ztratila. A ta jako na tom byla trošku líp, teda taky došel benzín, myslím, ale už měla nějaký prostě jakoby telefon nebo prostě věděla přibližně, kde je, takže se našli. No a teďka tohle je taková jako skoro komická situace, že jo, ale ona má v něčem jako vlastně, mohli bychom říct, takovou jako příznačnou kvalitu, že jo, že ona je to vlastně to nejběžnější, co se stává. A když se ztratíte, tak vás najde jenom někdo jiný, kdo se vlastně taky ztratil. A v tomhle ohledu jsou všichni tak trošku ztracený, že jo. Jako oni se potom samozřejmě vrátili do města a tam prostě bylo spoustu lidí, kteří ztracení nebyli, ale možná ten rozdíl spočíval jenom v tom, že taky byli ztracený, ale jenom si toho nebyli, na rozdíl od těch ztracených žen, od těch ztracených žen vědomi. No a teďka důležitý je, že tohle je vlastně nějaká naše taková trochu standardní situace. Že ona je vůbec otázka, co znamená být nalezen, že? Nějakým absolutním slova smyslu. No a tahle ta situace toho, jak si našeho obecního ztracení samozřejmě je nějak jako běžně tematizovaná. Jo? Když se podíváte, to je prostě jakoby velký biblický téma, že jak si slepci, to znamená lidé ztracení vedou ztracený lidi a jak říká Evangelium, že povedeli slepí slepého, oba padnou do jámy. Ale samozřejmě, že z hlediska toho Evangelia tady to vypadá, jako kdyby to jako byla jiná možnost, akorát ji zjevně nepůjde realizovat tady v tomhletom tragickém světě, kde všichni se sice domnívají, že něco ví, ale ve skutečnosti se zjistí, že nikdo vlastně neví nic, takže se jen tak navzájem ujišťují, že se trefují do dveří. Ale tak to není. A Evangelium to samozřejmě jako perspektivně řeší tím, že je tady prostě jako jakési zásvětí nebo nějaká další šance, kde už se jako vidí dobře. Že? A tohle to je taky zase nějaká prostě jako celkem jako jedna z možných čtení té projekce, ale jako ta to čtení není jako dobrý, že? Protože pokud se někdo ztratil v nějakém slova smyslu, tak to znamená, z hlediska toho pojmu, že jako někdy předtím už byl nalezený nebo jako nebyl ztracen. Ty pojmy jsou relativní. Tak. Takže to je jedna věc, ke kterým se musíme nějak dostat. A ta naše situace je taky taková, že? Protože já vám tu něco říkám, teď se to snažím prostě udělat nad tím nějaký celkový přehled, zopakuju to, co se dělo minule, ale v principu někam všichni jdeme a nevíme úplně kam. A teďka je otázka, jestli můžeme tady k něčemu uspokojivému dojít, takže si všichni řekneme, že teď konečně chápeme, o co se jedná. Další takováhle reminiscence, jo, to je náhodě, já jsem se teď, prostě díval jsem se na nějaký recenze a byla tam nalezl jsem tam tuto, jo. To je jaksi na nějakém prostě knižním prodejním serveru recenze nějaký knihy. Celou knihu jsem marně čekal na nějaké rozhodlení, píše ten recenzent, který se jmenuje Vojtěch, ale nejsem to já. Které nepřišlo. Je to špatně napsané, špatně naformátované, nemá to uchopitelné postavy, nemá to nic, co by kniha měla mít. A přesto je Kafka, je to Kafkův proces, teda nahoru, považován za klasika. Jen proto, že lidé se dokáží stotožnit s pocitem beznaděje, který z jeho knih srší. Tak, teďka ta recenze, že jo, jako vlastně říká dvě věci. Jednak, že to teda nestálo za nic a druhá, že vlastně klade nějakou jako požadavek, o čem by taková kniha měla být, že jo. Tak měla by mít nějaký uchopitelný postavy, asi by tam měl být nějaký srozumitelný závěr a tak dále. A ta kniha to nesplňuje, že jo. No a teďka otázka je, jestli je to dobře nebo špatně, nebo co to vůbec znamená, že jo. Protože tam ty jiní čtenáři psali, že ta recenze je vlastně docela fajn, akorát, že jako celkem vystihuje tu knihu, akorát jako je divný, že se mu to vlastně nelíbilo, protože to je poenta, že? A to je ten samý problém, který teda jako souvisí s těma ženama ztracenýma v lese, jo? Že ono my můžeme jako věřit tomu, že se jako nejde v nějakém ohledu ztratit, jako nejde nalézt absolutně, jako že bychom konečně řekli, tak jako teď už víme, o čem se jedná, nikdo s náma nikdy už jako nehne tady v tomhletom ohledu. Stejně jako se můžete pojistit, jak jsou vždycky ty reklamy na tu šťastnou rodinu, jak předtím prostě se životem jen tak plandala a potom přišel zástupce pojišťovny a nabítý prostě nějakou prostě úplně uchvatnou možnost, jak zbytek života žít
žít v jistotě. A vy samozřejmě víte, že jako, tak jako, že jo, pojistka se vztahuje jenom na něco a krom toho prostě i ta pojišťovna může zkrachovat, takže existují pojišťovny, pojišťoven, že jo, a tak dále. Ale víte, že tohle to jako nemůže takhle pokračovat prostě do nekonečna, že jakoby pokud tu jistotu budete vrhat do tady těchto dočasných věcí, tak vlastně jako jistý se nebudete nikdy. A teď je otázka, jestli to teda spočívá v tom, že se máte zhroutit, protože život je prostě nejistý, a nebo jestli existuje nějaký specifický typ jistoty, který vy najdete v tomhletom samotném procesu. Že jo? A jak by se řeklo špatně česky, o tom to celý vlastně je. Že? Tak. Takže to je taková jenom jako... předehra k tomu, co přijde, a teď se vraťme k tomu minulýmu výkladu. Tak, my jsme začali tedy jednak těma podmínkama, což dává smysl, a potom jsem nějak zmínil ty texty, které byste měli číst, a ta jejich témata. Ty témata zatím jako jenom předjímají to, k čemu my se dostaneme, ale byla tam nějaká vlastně jednotící myšlenka. Ta jednotící myšlenka byla v tom, že jakoby skutečnost je nějakým prostě, nebo tak náš život celý, ale je v nějakém ohledu prostě konfliktní. A teď je otázka, jestli jako my ten konflikt nemáme brát něco, co není jenom jako nějaká transitní strana. Dočasně jsme se jako ty ženy ztratili v lese, ale pak nás najdou a to je prostě trvalý stav, že jsme nalezený někde doma a víme, co dělat. A nebo naopak, že ta transitní situace je vlastně standardní a ty okamžiky toho nalezení nebo jakéhosi pojištěného štěstí jsou vlastně jenom jako to nejmíň vlastně jistý, co my máme. Takže tohle je taková ta základní myšlenka, že vlastně jako principem všeho je nějaký konflikt. To je zase myšlenka stará. Tak Heraklejtos říká, že už svár nebo válka, někdy se to překládá, je králem všech věcí. A řekněme, že ten dialektický problém je právě uchopit tu skutečnost, nebo prostě poznání, nebo to, co se kolem nás děje, ve všech těch oblastech, kterýma prostupuje, to znamená, vy jste studenti z různých oborů, že jo, ale prostě ve všech těch oborech se nějak zápasí s nějakým tématem, který nám prostě uniká, my se ho snažíme chytit, tak jestli tohle to není to, od čeho bychom měli vlastně vyjít, jo? A ten jeden z těch citátů, těch je četný, je Hegelův, že jo? Protože Hegel je teda jako nějakým ohledu ten takový jako dialektický hrdina, byť to slovo dialektika, který souvisí se slovem dialog, jako se nevyčerpává Hegelem, je to prostě nějaká tradiční nauka o myšlení v dialogu, že jo, to je s tímto souvisí, tak Hegel říká toto, já jsem boj, neboť boj je právě tento rozpor, jež není lhostejností obou, co by rozdílných, ale jejich svázaností. Nejsem jedním z účastníků boje, ale jsem oběma bojujícími, jsem boj sám. Teď, věta, to je jedna z mnoha věta, je věd, který Hegel někde dává jako velmi prostě i gramaticky nejasných. Ale jako vlastně, co je na ní zajímavé, je to, co potom tady poznamenává Steiner, že v ní Hegel nějakým způsobem tu skutečnost dramatizuje. Jo? Dívá se na ní jako na nějakou polemiku, kterou vlastně potom vnímá i vůči sobě sama jako polemiku, taky sama se sebou. Jo? A tohle je vlastně ten, ty dva jsou ty základní principy, ke kterým se je dobrý pořád vlastně vracet. Jo? Ta dramatizace skutečnosti, ve který já vlastně hraju nějakou primární roli. Jo? Že ta skutečnost tam samozřejmě něco jako dělá, ale jsem to já, kdo nad ní provádí ten konflikt a boj. Ta skutečnost sama není mým partnerem. Jako, jo? V principu ten partner jsem vždycky já v nějakém rozštěpení, který, a to je takové další velké ponaučení, je rozštěpení sociální. Jo? Že já se k ostatním lidem nechovám stejně jako k té skutečnosti. Naopak, ta skutečnost je něco, co já mám až filtrovaný ve vztahu k těm dalším lidem. Takže primárně, když se jako dítě narodím, tak jako to, s kým já vedu nějakou polemiku, jsou ostatní. A bez nich bych vůbec nevěděl, co je svět, respektive prostě díval bych se na něj pitomně, no jako ty děti, které necháte u zvířat. Jo, to je vlastně, ono to má i jako biologický a nějaký prostě psychologický konotace. Je známý, že existují takzvané vlčí děti, které byly ponechané prostě v lese, nebo se tam nějak ocitly chuďátka, zachránila je vlčice, ale nevyrostl z nich potom Romulus a Remus, jako vyrostly z nich prostě opravdu jako
poloprimitivní bytosti, které už se nikdy nenaučili prostě mluvit v tom rozsahu, jako třeba my. Jo? Což není triviální a nevím, jestli jsem to zmiňoval tady a někdo jinde, znáte případ Tarzana, jakožto románový fiktivní postavy, která se podle autora vlastně naučí ne teda mluvit, ale číst vlastně sama o sobě, tím, že prostě najde nějaký slabikář, to je taky prostě naprosto ireálná možnost. Vy potřebujete druhý k tomu, abyste byli schopni vlastně jako být poznávajícími v tom smyslu, v jakým tomu rozumíme my lidi. Samozřejmě zvířata taky něco poznávají a tak dále, ale v tom plném smyslu je zapotřebí, řekněme, ta sociální realita. A teď je otázka, co to znamená. A to je jedna věc, ke které my musíme taky dospět. Jo? To znamená, těch cílů, které máme, je trochu moc, ale to je tím, že já vlastně musím začínat od konce. Jo? My, řekněme, ten problém neumožňuje lineární řešení právě proto, jako právě pro tu komplikovanost a řekněme konfliktnost, kterou v sobě má. Tak to je věc, kterou jsem říkal minule a než bych vám dal teda slovo, tak ještě zkusím udělat ty další, ještě se dostat trochu dál, aby jsme se nezasekli příliš brzo. O tom, k čemu jsem se tam odkázal, byla jakási základní zkušenost a ta byla v tom, že třeba děti jako tenhle ten vlastně takovej, řekněme, dynamičtější pojem té zkušenosti mají. A tady byla citace vlastně z jedné knihy o Marxově Kapitálu, kde ten autor říká, že děti jsou velmi dialektický v tom, že prostě pro ně je všechno úplně nový a to, co nám přijde prostě jakožto samozřejmost, jim přijde jakožto nesamozřejmý. A to není proto, že by byli blbí, ale protože my jsme si zvykli. A teď jako my si zvyknout potřebujeme, to jako bez toho bychom jako nepřežili bez nějakého zvyku, ale ten zvyk je něco, co vlastně nemá nějakou povahu samozřejmosti a naopak nám často brání vidět věcem v některých, řekněme, těch právě transitních aspektech a ty děti tohleto jakoby vědí. Jo, ten Harvey říká, malé děti jsou ve skutečnosti velmi dialektické, vidí vše v pohybu, v kontradikcích a přírodech a my jako tím vzděláním to z nich vytlučeme. Problém je, že to není chybou vzdělání, vzdělání takhle musí působit, ale zároveň si to vzdělání musí uvědomit tenhle ten svůj, jako bychom řekli, umrtvující nebo, tak můžeme říct, a fašistický, kdybychom se chtěli vyjadřovat těma termínama, toho, tý naší společnosti. Jako, jo? Takže to, co bude dialektický tady v tom druhém plánu, je právě tahle ta jako zvláštní prostě dvojznačnost toho, čemu my říkáme poznání. Ono musí v nějakém ohledu jako dítě spráskat a říct mu tohle dělat nebudeš, tady se nebudeš divit, tohle samozřejmost a tak dále, ale nemůže to udělat tak, aby to jako vzalo jako za nějakou nový typ prostě řekněme jako přírodního jevu. Jo? To je zase, řekněme, něco, co může teoreticky být dál rozvíjený, musí to být transitní, ale ne jako za každou cenu nebo za každý situaci. Tak. Zkuste je, tady to je tak trochu moc vágní, já jsem tady ještě ukázal jako nějaký případ něčeho, co těm dětem jako vysvětlíte, jako jenom, jo, příklad, prostě jim řeknete, že slunce vychází na západě a vychází na východě, zapadá na západě a pak si to rozmyslíte a řeknete, že to je vlastně jinak, protože slunce nevychází, že jo, prostě my vycházíme, respektive slunce je v centru naší soustavy a my to obíháme. Jo, a teď samozřejmě to je nějaký rozpor, jako vypadá, že je vlastně banální, je to rozpor mezi tím, jak se nám věci zdají, zdá se, že chodí slunce, a jak ve skutečnosti jsou. Jo. Ale co je tady po naučení, je, že tohle to jsou jenom relativní pojmy. Jo. Že to, jak se věci zdají a jak věci jsou pouze jako pojmy, který nemají svoji váhu vůči nějaký třetí skutečnosti, ale jenom vůči sobě. Protože i to, jak se nám zdají, i to, jak jsou, je jenom v nějakém ohledu pro nás. A my jsme prostě zhodnotili ten ptolemajovský systém jakožto míň, řekněme, explanační, to znamená jenom zdánlivý, a ten Newtonův systém, respektive Koperníkův, pak Keplerův, jsme vyhodnotili jako něco, co odpovídá tomu, jak skutečnost skutečně je. Ale obojí jsou to pouze teorie a ta jejich jakoby reálnost vyplývá z toho, řekněme, vztahu. Tohle je jako, to vypadá trochu jako takový hra se slovy, ale ono to má nějakou podstatnou roli, protože vezměte si vzhledem tomu, že
To, co my teďka, o čem my teďka tvrdíme, že tak skutečně je, na rozdíl od toho, jak se to zdálo do teďka, už jako tak není, protože to bylo nahrazeno jinou teorií, o které my říkáme, že zachycuje to, jak věci skutečně jsou, nikoli jak se nám jenom zdají. To znamená, pokud bychom tenhle ten relativní vztah neuvážili, tak bychom se dostávali do neustálého problému tím, že bychom nikdy vlastně nevěděli, jak věci jsou ve skutečnosti, protože každá teorie je pouze naší teorií a jednou bude vyvrácena a my jsme vlastně jako konfrontováni s něčím, čemu říká Hegel cesta zoufalství. Jo. Pořád prostě někam jdeme a vždycky je to blbě. A teď je otázka, jestli někdy můžeme dojít k něčemu, k tomu finálnímu pojištění, který bude skutečně dobře. No. A to jeho řešení spočívá v tom, no, jako určitě to nebude tak, že ho budeme postulovat do nějakého zásvětí, jako momentálně nedosažitelný cíl, ale dosažitelný až tady nebudeme. To je prostě to, čemu on teda říká špatná negace, ale prostě nějaká pojmová chyba. Jo? My musíme, řekněme, tu pojistku najít už tady, ale nemůžeme ji najít tak, že si jenom projikujeme do nějakých z těch teorií, kterou máme, ale projikujeme ji, a to je vlastně nějaký jako předběžný řešení, který ještě musíme prozkoumat, do té cesty samotné. To znamená, to je zase nějaká východní moudrost, že jo? Cesta je ten cíl. Co ona ale říká, v čem ona spočívá, to je zase nutný vysvětlit. Ale zase to řešení už trochu naznačené bylo. My nebudeme to štěstí projikovat do té plynné reality, ale do té společnosti, která v nějakém ohledu nám tu realitu moderuje. Ale tady zase projikuju, jako, nebo předpovídám, co bude. Jo? Tohle to nebylo ještě vysvětlené, my se k tomu musíme dostat. Tak. A teď jsme tady uváděli nějaký případy paradoxů jako něčeho, co tedy ukazuje, že spor je, teda, že pohyb je tradičně to, co v sobě má spor, to znamená to, ta konfliktní povaha skutečnosti se mimo jiné projevuje v úvahách o pohybu, to jsou antický, řekněme, různý úvahy, letící šíp, Achilles a želva, který znáte. A to ponaučení, které jsme si z toho ale vzali, nebylo to jaksi antický, že spor je v nějakém ohledu prostě, že pohyb je v nějakém ohledu bytostně sporný, ale to, co řekl naopak Hegel, je to přesně naopak, přátelé, pohyb je reálný a ten, a ta jeho spornost je tím pádem taky reálná. Pohyb je jenom jiný vlastně název sporu. Jo, to je potom tady řečený v té větě, kterou jsem minule, já jsem ji zapomněl tady dát přeloženou a minule jsem ji přeložil, tak už to tady dělat nebudu, ale říká se tady právě tahle ta myšlenka. Jo. Takže ne, že když zjistím, že pohyb vede ke sporům, tak řeknu, ježišmarja, pohyb neexistuje. Naopak, já řeknu, pohyb vede ke sporům, tudíž spor je něco reálného. A to se potom projevuje, řekněme, v té dialektické metodě, kterou potom znáte v nějakých těch, řekněme, předběžných tezích, možná už na gymnáziu to někdo vykládal v nějaký občanský výchově, že jo, teze, antiteze, syntéza. Ale co tady tyhle ty hesla znamenají, jako v této podobě vypadá prostě jako, když se dotyční zbláznili nebo jako neměli zrovna co dělat. Ale my už vidíme, že tam je nějaká hlubší souvislost s tím problémem, který dáváme totiž. Jak s tím, že ta skutečnost má tuhletu ambivalentní povahu, proto ji nejde jen tak jako vysvětlit nějakou teorií, o který byste pak byli dodatečně překvapený, že platí. A taky to, že vlastně ty teorie vzhledem k té své nestabilitě, jak si musí se z té skutečnosti vztahovat jinak. A to s tou tezí, antitezí a syntézou je vlastně jakoby nějaký řešení. Jo? Že to jako není tak, že tady vždycky mám nějakou teorii, pak ji vyhodím, novou teorii vyhodím, ale že teorie fungují vlastně nějakým jako dialogickým způsobem a kumulativně. Takže pokud, a to byl ten obrázek, který jsem tady převzal z nějaký tý knížečky, jenom abyste viděli, co si tak lidi říkají, pokud já vyvrátím Aristotelovu nebo Ptolemajovu teorii vesmíru, teorii Koperníkovou nebo Newtonovou, tak to není tak, že by ta původní teorie zmizela, ale naopak, tím, že právě byla vyvrácena tou Koperníkovou teorií, tak ona, jakožto její negace, jí uchovává v sobě, jako v nějakém vyšším tvaru, takže působí kumulativně. Jo? To je takový důležitý tvrzení, který Kože formuluje tak, že vlastně jako pravda je vždycky jenom nějaký dřív opravený omyl. Takže to není tak, že by tady byla nějaká skutečnost a já jsem tím, že jsem si vyčistil brejle, získal nějaký jako nějak pasivně nějakou vlastně jako fixní představu o tom, jak je to pravda, už mi to nikdo nevezme. Ne, já jsem měl nějakou teorii,
kterou jsem vyvrátil a tím jsem získal novou teorii a ta je pravdivá v tom vztahu k té bývalé teorii. Jo? To neznamená, že zase nebude vyvrácena dál, ale zase ta nová teorie, která vyvrátí tu starou, si v sobě pochová nebo zachová ten track těch minulých omylů. A tímhle tím, to je zase ta idea, jde vlastně vysvětlit i, jako čemu my se blížíme. Jo? Jako ničemu externímu, není to prostě, není tam žádná mimo existující pravda, kterou my dosáhneme, až přestaneme být slepí, ale vlastně tou kumulací toho procesu dosahujeme nějakého zlepšení. Tak. A to byla ta vlastně hlavní idea, tak snad vám to teďka dává trochu větší smysl a já jsem ještě se to pokusil jako ukázat, že tam je ten rozměr historický, protože ta historie v tomhle hraje obrovskou roli, jo, v tom poznání tím pádem. Vy nepopisujete jenom, jak věci teďka jsou kolem vás do nějakého sešitku. Jo? Vy musíte pracovat s těma minulýma omylama. To znamená, vy musíte vědět, co ty lidi dělali před váma a proto potřebujete historii. Historie je tady vlastně jako pevná součást celého toho procesu. Vy to nestudujete proto, jak si přírodovědci myslí, že humanitní vědy jsou takový jako prima četba na víkend, že jo, jo, jako něco o nějakých panovnicích se dozvím, jo, a nějakou zábavnou prostě literaturu si přečtu potom, ale v principu to nic jako důležitýho neřeší, že jo, jsou takový blbinky, protože jde prostě o to, jako jak to je a jak o tom, jako oni píšou v nějakých cizích jazycích, nebo co tam, kdo si napsal před tisíce lety, to už nás dneska nezajímá. No přesně naopak, že jo, zajímá nás jenom to, respektive skrze reflexi tady toho, tu rekonstrukci toho, co bylo, my teprve můžeme něco usuzovat jak o tom, co je, tak o tom, co bude. Jo? Protože mezi náma jako čistě deskriptivně nezjistím ani to, co bylo, ani to, co bude. Že jo? Já prostě deskriptivně zjistím jenom to, co je tady kolem mě teďka, a to ještě blbě, jo? Jako kuchyň a něco takového. Takže to je vlastně, takže vidíte, že to je jako relativně komplexní program. A toho jsem tam zmiňoval minule, byla ta doba, vlastně Hegelova i v té konfliktní povaze jaksi opravdu takový jako společenský, to znamená doba, kdy vlastně osvícenství se jaksi jednak teda nějakým způsobem zlepšovalo o tu podobu, že jo, řekněme, těch státních zřízení, aby byly prostě demokratičtější nebo přinejmenším trochu snesitelnější, a zároveň to bylo spjatý prostě s velikánskými vojenskými konfliktama a ambivalentníma situacemi. Jo? Já jsem některý z nich minule zmiňoval, a ta postava Fridricha Velikého, jakožto teda jednak takového jako zase vzdělance a citlivého člověka, zároveň nelítostného dobyvatele, je vlastně jako typická, ale máte tam další věci, které potom samozřejmě ty autoři recipujou. Jeden z těch nejvýznamnějších událostí, že je Francouzská revoluce, která začne teda ideály volnosti, rovnosti, bratrství a pak se tam všichni podřežou, jaksi v tom žánru, že skoro nejde nikoho už nepodřezat, protože kdokoliv, kdo něco chce tvrdit, je vlastně diktátor. Že? Jako, jo? A tady vidíte, že ta úvaha zase jako předchozí je jako podstatná. Že? Jo? To znamená, existují nějaké hranice, které jdou potom nepřekročit. Jo? Nebo je to překračování samotný jako těch hranic, to, co dělá svobodu svobodou. Jo? To znamená, je jakoby oprávněná nějaká diktatura, jakožto něco, co prostě nám umožňuje teda žít, byť blbě pospolu. Nebo je možná jenom anarchie, kdy jsme teda všichni sice svobodní, ale v důsledku jíme jenom mrkev a případně podržíme toho, kdo se nám nelíbí. A tohle je zase ten problém, který vlastně v nějakým širokým slova smyslu pracuje s tím konfliktem. U Hegla samozřejmě se tam potom v tom čtení sociálním, který tady souvisí teda s nějakou vojenskou činností, a Hegel je obviňován často z toho, že oslavuje válku jako něco, co má vlastně taky ozdravné účinky, to znamená umožňuje to vlastně, jako válka u Hegla má spoustu funkcí, jo, jedna z nich je, že ona fakticky, protože lidi mají tendence prostě pracovat v menších skupinách, prostě v nějakých takových tribálních, nebo v rodině, že jo, jo, a na úkor prostě toho většího celku, tak co válka udělá, je, že prostě rozmlátí tyhle ty jako menší vztahy, které jsou založené prostě na něčem přirozeným, na krvi, že jo, nebo na nějakém přátelství, ve prospěch toho většího celku a tím ho utuží a tak dále a tak dále. A teďka, tohle to všechno má zase dvojakou povahu, nad kterou se vyplatí zamyslet, stejně jako se vyplatí zamyslet nad tím konfliktem, jakožto něčím přirozeným. Takže to neříkáte, že je prima prostě povraždit
6 vesnic a polovinu cizího obyvatelstva, ale na druhou stranu, jako si říkáte, tak pokud stačí mít jenom ideu věčného míru, nebo stačí si říkat pořád, jako bylo by krásný, kdyby nebyly války, ale vždycky nějaká svině politická to prostě jako ve vlastním zájmu jako pokazí všem ostatním, že jo. A nebo prostě si řeknete, jako situace je často taková, že lidi i s nejlepšíma úmyslama prostě jsou v nějakém konfliktu, protože ty úmysly, byť jsou velmi dobrý, nemají zajištěno, že jaksi si nebudou prostě odporovat. Už protože jsou to dva různý lidi, že? Tak jako už tohle je v sobě něco nesměřitelného. Tak, takže to je tohle. A potom je samozřejmě čtení významný těch Hegelových sociálního čtení toho konfliktu, čtení Marxovo, který má v té Hegelově době nějakou podobu mezi náma v té revoluci na Haiti, kterou vlastně Hegel zmiňuje a která souvisí teda s jeho celkem významným modelem tady tohohle toho dialektického hemžení, což je dialektika pána Araba. A Marx to interpretuje v termínech vlastně nelítostného souboje nebo nevyhnutelného souboje dvou tříd, dělnické třídy a kapitalistů, která zase není daná tím, že by jako oni nějak si prostě jako inherentně nesedli. Jo? To je prostě daná nějakýma společenskýma vztahama a oni z toho nemůžou ani vlastně jinak vyjít. Jo? To je prostě daný, řekněme, logikou věci toho, jak ta společnost je. Je dáno, že ten konflikt je inherentní a Marx se rozhodne predikovat, jak skončí. A to si myslím, že je trochu podstatný rozdíl mezi tou Marxovým čtením dialektiky, která je vysloveně futuristická, a mezi tím Hegelovým čtením, která není nikdy futuristická, ale vždycky jde do minulosti. Tak, a zase předbíháme. A to bylo všechno, co jsme minule řekli, s tím, že jsem potom ještě uvedl nějaký výhled, který vám za chvilinku ještě jednou zopakuju, ale teďka si můžeme dát čas na to, aby se na něco zeptali, protože to bylo až trochu moc těch témat. Takže se ptejte, klidně se hlašte, já zkusím stopnout share, tím pánem vás líp uvidím. A teď se neváhejte na cokoliv zeptat. Můžeme to dělat hlášením, ale možná zatím zkuste vykřiknout, ono nás to někam posune. Tak. Já bych měla takové dvě menší otázky. Mohu? Slyšíte mě? Ano, slyším vás výborně. Výborně. Jak jste mluvil o těch teoriích a o tom slunci, že se nám nejdřív původně jevilo slunce, že vychází na východě a zapadá na západě a potom jsme zjistili, že to teda jinak, že uznáváme tady nějakou tu koperníkovou teorii, Keplerovou a tak dále, tak jsme vlastně nějaký jako jeden způsob jevení vyměnili za druhý způsob jevení, že se nám teďka tahle teorie jeví jako správnější. Chápu tak správně. Já bych neřekl jeví. My totiž, víte co, když řeknete, že se něco jeví, tak jakože třeba lidi často říkají tak, jako máte Matrix, že jo, jakože říkají, a není, zjistíte, že se nám něco jevilo nějak a teďka je to jinak. Jo? A vy řeknete, nemůže to být tak, že by se nám všechno jenom jevilo, nežijeme jenom v nějakém snu a ta realita skutečná je nám skryta. A já bych řekl, nebo Hegel by řekl, no ne, přátelé, protože pojem jevení má jako význam jenom vůči prostě pojmu skutečnosti. Vy nemůžete říct, že se všechno jeví a nic není, protože tím popíráte ten pojem toho jevu. Jo. To znamená, jenom tohle je musí upřesnit. Jo. Takže já neříkám, že teď se mi něco, když se mi jevilo, že prostě platí Ptolemajův systém, teď se mi jeví, že platí. Newtonův už neplatí, že jo, takže Einsteinův systém, ale jako já říkám něco tvrdšího, já říkám, tehdy se to jevilo tak a vůči němu je tohleto skutečnost, jaký popisujem. Jo. Ale že ta skutečnost jednou bude zase jevem, je jiný problém a to se nejspíš stane. Takže já neříkám, já nepracuji se na pojmy jevení. Já pracuji s pojmem jevení a vůči němu definovaný skutečnost. Jo? Ale podstatný je, že ta skutečnost je relativně určena vůči tomu jevení. Nikoli vůči něčemu, co je mimo ní jakožto absolutní. A tohle to vypadá crazy, jo? Ale podstatný je, že jako by z tohohle, je to řešení toho, co jsme předtím říkali o těch dvou ženách ztracených v lese, teda trochu jako, jo, že najít se můžete jenom relativně, skutečnost můžete mít jenom definovanou vůči tomu, co se vám jevilo. To je to, co jsem chtěl říct. Tak, a teď jenom, asi to není to, co jste se ptal.
Ne, to je ono, to byla určitě jedna otázka, už tomu rozumím, takže děkuju. Jenom, potom... ono to je prostě, díky taky, ono to je trochu komplikovaný obecně, a vy totiž jako, že jo, my systematicky pracujeme s pojmem jev a skutečnost. A teďka podstatně, co u Hegla je, to prostě jako není nějaká danost, tyhle ty dva rozdíly, to je prostě jako interní rozlišení našeho poznání, který my pořád rozvíjíme. Takže já můžu třeba říct, tento stůl se mi jeví hladký, ale ve skutečnosti, když se já podívám blíž, která je za ním, je to prostě plný nějakých atomů, je to velice prostě členitý a hrubý. A takže to je ta pravá skutečnost. Jo. A já vám řeknu, nebo řeknete, dobře, ale o té pravé skutečnosti vy máte jako zase jenom, jako nemáte nějaký vyšší typ vzhledu. Vy máte nějakou teorii, která vám popisuje, jaká to jiná skutečnost je. Takže vy mi tady nepopisujete jako něco, co tak opravdu je v nějakým jako vyšším slova smyslu, s něčím, co jsem si jen tak jako blbec myslel. Ale vy popisujete dvě teorie, jak se k něčemu stavět, a říkáte, že ta jedna je v nějakém ohledu jako pravá, dáváte jí přívlastek skutečnost, a od té druhé říkáte, že vůči ní je jenom zdánlivá. Ale můžete to říct samozřejmě i opačně, že jo? Když mám klacek ve vodě, ten klacek vypadá, že je křivej, já ho vytáhnu a řeknu, že je rovný. Křivej se pouze zdál. Ale v principu bych mohl říkat, že zdání je to ta rovnost, že jo? Ta skutečnost je křivá, ale vždycky, když to vytáhnu z vody, tak se to narovná. Jo? A jako kdo mi co udělá, když to takhle budu používat? A teď se vraťme k tomu Ptolemajovu a Newtonovu systému. Jo? To je přesně ten problém. A jako on, když to, jako ono to má své limity, ale když to neuvažujete v těchto těch termínech, tak problém je, že když byl Kopernikův systém, nahradil ten Ptolemajův. Kopernikův problém byl, že byl, to už jsem minule zmiňoval, že byl jako, on byl ve finále stejně komplikovaný, protože vy neřešíte jenom problém oběhu těch planet, vy řešíte ještě problémy, který souvisí prostě s dalšíma mnoha věcma. A ten Kopernikův systém sice nechal všechno rotovat kolem slunce, ale měl problém vysvětlit některé jako jemnější odchylky, takže vlastně využíval to samé, co ten Ptolemaios, to jsou ty epicykly, to znamená, že ty planety se nepohybovaly jenom po těch kruzích, ale ještě dělali menší různý podkruhy. Ve výsledku ten Kopernikův systém byl mnohem složitější. A Tycho de Brahe odmítnul kvůli tady tomu ten, ještě měl problémy s tím vysvětlit, proč to takzvanou paralaxu, jo, můžeme se vysvětlit dál. Takže ten Tycho de Brahe odmítnul ten Kopernikův systém a udělal takový mezisystém, jako, jo, že to je vlastně jako mix toho Ptolemajovského systému a toho Kopernikovského systému, že se jako něco pohybuje, že se něco pohybuje kolem toho. A ten, jako, a tohle je, řekněme, pokrok poznání. Ne, že já vidím najednou, jo, jako, blbá církev nám říká, že my jsme středem vesmíru a nepodívá se. Jako jo. Zatímco jako my jsme se podívali a něco jsme viděli. A my jsme neviděli vůbec nic, že jo, protože my jsme nevěděli, kam se díváme, kde jsme vůbec. Jo. Prostě tady někde rotujete, teď tam vidíte nějaké tečky, že jo. Teď to někam zaznamenáváte. Jo. Teď je vidíte ještě jenom v noci, ještě musí být hezký počasí. Že jo, jo. Teďka ty planety některé, které jsou vzdálenější, se jako nepohybují. Oni se všechny, že jsou vzdálený, pohybují prostě pomalejš než my, ale někteří se pohybují prostě jako 100 let žádná doba. Takže vy jako nevidíte nic, že jo? Vy si můžete dělat nějaký záznamy, teď otázka, jak jsou přesný, před vynálezem dalekohledu prostě, že jo, prostě jste to museli dělat pouhým okem. Galileo sice dalekohled, ono nevynalez, on ho jako opsal, ale on neuměl dalekohled úplně dobře udělat, takže to je taková ještě komická věc, jo, že to takhle rozvíjím. Jestli jste někdy, viděli jste někdy hru Bertolda Brechta Život Galileu? Ne. No, tak jako Bertolt Brecht je samozřejmě vynikající autor, ale tohle se mu jako opravdu nepovedlo. Jo. A ten problém je, že to je prostě založený právě na tady tomhle tom žánru, že prostě jako Galileo se tam dívá někam dalekohledem a teď ty aristotelici a ty církevní hodnostáři prostě se odmítají do toho dalekohledu dívat a kdyby se do něj podívali, tak by viděli, že prostě on tím dalekohledem viděl Jupiterovy měsíce, ty se pohybují relativně rychle a viděl ten pohyb, jo. A teďka on jim pořád říkal, tak se tam podívejte a vidíte. A teďka problém je, kdyby se tam podívali, tak nevidějí nic, protože on ty dalekohledy neuměl dělat, to znamená, se mu to zdvojovalo. Jo. Jako tam by prostě, jako takhle to nikdy není. Jo. Takže to je prostě úplně absurdní jako pohádka. A jestli jste četli zase Kuhna, že jo,
proti metodě, tak ten na to má postavenou celou tu teorii, že jo? Tam je taková slavná věta, že jako církev udělala správně, že odsouzila Galileho a každý, kdo chce prostě revidovat ten proces, je oportunista. Protože oni prostě opravdu jako empiricky říkali, tak nám prostě jako, když se země hejbe, tak nám to nějak prostě jako ukažte, jo? Teď, prostě když se něco hejbe, tak to musím vidět, jo? Tak vyhodím věc do vzduchu, tak musí odletět, jako to mi neříkejte, že prostě tohle jako je možný. A tohle je ten jako problém, že ta metoda nikdy nevypadá jako vy říkáte a tady se dívám. Vždycky je to vy říkáte a vy říkáte. Jo? A to je vlastně to, co je ale důležitý v tom, řekněme, v tomhle tom jako procesu, jo? Protože to jsou vlastně polemiky dvou teorií. Že? Jo? A v tomhle jako dialogickém žánru my se chceme nějakým způsobem hejbat. Tím samozřejmě neříkáte, že byste se že byste se sešli s kamarádama a začali diskutovat, jaká je skutečnost a nechali ji jako venku, ať si blbne, že jo. Takhle to není, tahle ta stránka věci je tam prostě podstatná. A ona teda souvisí s tím, že prostě to pozorování vždycky vyžaduje obrovskou vaši aktivitu. Jo? Prostě to je známý, že kdyby Koperník nebo kdyby Kepler prostě nebyl vynikající matematik, tak on jednak strašně experimentoval z hlediska toho, jaký jsou ty dráhy. A prostě ten proces, který došel k tomu, že se nepohybují po kruzích, ale po elipsách, byl zase prostě jako strašná experimentální, jako, ale ne experimentální, že jenom se pozoruju. Jako, jo. To je prostě experimentální v tom, že já znám spoustu matematických pojmů. Dělám spoustu nějakých dílčích prostě odhadů, jo, experimentů a z toho mi vyjde nějaká teorie, kterou já pak dokážu v nějakém dlouhém horizontu vlastně jako podpořit vůči nějaký jiný. Ale není to tak, že prostě jenom se líb díval, jo, jako. On měl ještě velký štěstí, protože on Mars se opravdu jako relativně elipticky ještě pohybuje. Jako oni ty ostatní, ty už ta elipsy jsou tak jako blbě vidět, že by na to nemohl jako přijít, no. Krom toho se teda, jako to je u Keplera zvláštnost, že jo, Kepler byl strašně jako, řekněme, tak alchymicky nebo mysticky založen, že jo, takže jeho odhady toho třeba, jak se pohybují planety a v jakém vzdálenosti bylo původně založený na studiu platonských těles, takže to mělo opravdu takovou jako mysteriózní kvalitu, jo? Že ještě jako říká, že dnešní věda prostě indukce a tehdy prostě kecaj je absurdní, protože by v životě nevznikla dnešní věda, kdyby někdo neměl fantazii. Takže tak. Takže to bylo jenom tak. Tak zkusme, jestli vám teda odpověděl. Odpověděl jsem. Až moc, jo. Tak zkusme, jestli někdo ještě se chcete zeptat. Abych měl ještě druhou otázku, jestli někdo není někdo jiný. Jak mi právě to dialektice, tak dialektika tvrdí, že je ve spousta nebo v těch různých skutečnostech, ve kterých žijeme, nebo v těch částech, kterou tu skutečnost tvoří, žijeme, jsou nějaké věci rozporuplné, paradoxní, ale ne, že by bylo paradoxní nebo konfliktní všechno, jenom jakoby něco a že je dobrý to vnímat. Takhle, jo, jako především, my nevíme, co je dialektika, jo, to je jako já, jako, víte co, my to ani vidět nemůžeme, jo, protože když já vám říkám, že prostě, jako nic nejde jen tak jednoduše popsat, nejde dát jednoduchou definici něčeho, všechno se určuje v dialogu, tak kdybych vám řekl, dobrý den, kamarádi, dialektika je tohle, tak jsme okamžitě v problému, protože to jako v další fázi musíme nutně vyvrátit. Jako jo. Prostě nám to neposlouží tady k tomhle tom. Takže jako my jako jenom si, jako je takhle, jo. Dialektika není žádný oficiální termín, jako je to nějaký prostě slovo, který se nějak používá, ale není to žádný jako oficiální termín, jako je astrofyzika. Jako jo. To jenom si tady uvědomme. Je to prostě, řekněme, že to je nějaká metoda, která má teda mezi námi i velmi podivnou pověst, že jo, skrze marxismus, leninismus, protože kdybyste byli starší, tak jste se za minulýho režimu museli učit povinně prostě jako zákony prostě vědecké dialektiky a to byl opravdu jako ani ne Marxem, ale Engelsem prostě snaha ty Hegelovy, jak si postřehy nějakým způsobem fixovat a udělat z toho vědu právě o pohybu, ale všude, jo, jako v přírodě, v myšlení a tak dále. A ta věda prostě měla nějaký zákony, jako zákon dvojí negace, jo, zákon přerodu kvantity v kvalitu a tak dále. A teď se to prostě studovalo na nějakém obilí, jo, do toho ten Lysenko, že jo, prostě, jo, který dáme zalesňoval Sibiř meruňkama, že jo, protože prostě povraždil všechny genetiky za války a protože měl jinou teorii, že jo, tak pak to tam rozjehnal. Proto nebylo mezi náma ovoce na východních trzích, teda jako jo, krze tento vynikající experiment. A tam byla Markista, jo, jakože věřil, že když budete prostě, když dáte semena tropických plodů do ledu, tak oni si zvyknou a prostě potom už druhý den to budete moc aplikovat. A takže ono to má tenhle ten jako strašně negativní aspekt. Ale proč ho má? Protože se z toho pokusili udělat právě nějakou teorii,
která ale bude vždycky jako překonaná. Že? Takže teďka je otázka, jestli my, když se snažíme jako vymýšlet nějakou vědu o pohybu myšlení, jestli nemáme vůbec šanci. Protože to, co my dáme dohromady, bude nějaká teorie, jako pevná teorie, jak to v tom proměnlivém světu je. Ale to by jako nemělo být, že jo? Jako jo? Prostě ta teorie by sama měla být jako předmětem toho pohybu. No ale to je ta pointa trochu, jako jo? Že my musíme mít něco, co právě jako, z čeho pochopíme, o co se jedná, ale zároveň to nemůže být něco, co jako si zapíšeme do sešitku a teď už nás to jistě povede prostě tou zmatenou zkušeností. Jenomže ten problém je vlastně inherentní i tomu, co děláme. Takže my si tady nemůžeme říct, tak to jsme mohli říct rovnou, jo? Říkat, tak přátelé, tak dialektika je tohle, tady máme 3 dialektické zákony a teď běžte do světa je jako aplikovat, že jo, na zemědělství třeba, jo, což je ta sovětská cesta, že jo, jako svět je komplikovaný, to dřív nepochopili, měli nějaký trapný zákony prostě vyloučený od třetího a tak dále. A jo, Aristoteles říká, že prostě buď prší, nebo neprší tercium non datur, ale to my víme, že to je dneska složitější, protože je tady ten pohyb a spor, my jsme na to našli zákony, teď vám je všem řeknu a vy je začnete aplikovat ve svých oborech, jo, jako a budete šťastný a vědět, jak na to, že? Tak takhle to být nemůže. Takže to je to jenom jako, no, tak. Taky srozuměno. No, dobře. Tak zkusme, jestli teda někdo ještě chce zeptat. Možná teďka prostor můžeme klidně využít zbytek hodiny, proto jakože nemusíme dneska ještě nic vykládat, ale jak záleží na vás. Já bych se možná zeptal. Prosím. No, povídejte, Matyáši. Já moc nechápu, jak vedle sebe existuje teda ta prerekvizita, že přijmeme, že všechno je pořád v konfliktu a že všechno prochází tím dialektickým procesem a pak... jak jsi zmínil, ta slepá cesta, nebo nějak tak se jmenovala? Cesta zoufalství. Cesta zoufalství. A já moc nechápu, jak teda můžeme něco brát za to finální, když musíme předpokládat, že to znovu projde tady těma zkouškama, řekněme, nebo jako tím procesem. Tak především, já neříkám, že něco musíme brát za finální. My jsme jenom v té fázi, že všude je konflikt a my jsme vlastně v situaci těch lidí, co prostě zoufale vždycky najdou něco a pak jim to někdo vezme. Že tam najdeme tu cestu, to jakoby, potom my primárně toužíme, že? Jako my toužíme potom, aby jako to naše zastavení momentální, ta naše momentální stav ekonomické stability, momentální stav nějakého rodinného štěstí, jako vydržel, prostě, aby měl nějakou absolutní povahu. A že se nám to stále nedaří, to víme. To je konec konců téma lidstva od pradávna, že? Jako, a teďka, tahle ta touha potom, aby se to konečně zastavilo, prostě, jako je něco, co jako má reálnou taky kvalitu, že? A teď je jenom o to, jestli to je dosažitelné. Takže to je jako primární, to je primární situace. Takže cesta zoufalství je vlastně primární stav. Jestli to má nějaký konec, to vůbec jako nevíme. A co se tady tvrdí je, že jako velká chyba je ten konec projikovat někam prostě, kde už je mimo náš dosah. To znamená, ta typická věc je prostě jako do zásvětí nějakého. Tak jako tady to teda bude blbý, přátelé, jako prostě samá svině vlevo vpravo, ale jednou, až všichni umřeme, tak prostě nastane jako teprve opravdový mír a skutečná spravedlnost, jo. Tady jsou všichni, že jo, člověk je jenom tráva, tady jsou všichni prostě jako nedokonalí a tak dále, ale jednou to jako přijde, kdy se to všechno napraví. A teďka Hegel by řekl jako, pokud dává to naplnění nějaký smysl, tak musí být taky tady, bychom řekli. Jako, a to samý řekne Marx teda, jako jo, vlastně. To znamená, jako ta potřeba mít to naplnění, to, čemu potom říkáme absolutno, protože já jsem s tím vlastně pracoval, jo. To absolutno je prostě ten stav, ve kterém se všechny ty spory nějakým způsobem jako uklidní. Oni tam jako zůstanou, ne že jako bychom to vynulovali a začali znova. Oni tam jako zůstanou, ale budou v nějaký smířený podobě. A teď je otázka, jestli něco takového možné. Teďka vůči Hegelovi existuje samozřejmě obrovská opozice, jako i v tom žánru ty dialektiky. Existují ty že jo, francouzský, ne hegeliáni, ale existencialisti, to je Sartre, který říká, že prostě Hegel tady v tom vlastně už předpovídá tu existenci totalitního státu. Hegel někde říká, celek teprve je pravda, v něm se to všechno zastaví a usmíří a tam nalezneme nějaký spočinutí. Oni říkají, no tak to je přesně totalistické myšlení a prostě nic takového není a ta naše cesta je vždycky neúplná. Jo, to je prostě existencialismus. Adorno říká to samý, jako říká, ne, pravda je celek, říká Hegel, a Adorno říká, celek je nepravda vždycky, jo, to je prostě nějaká jenom falešný celek, jo, jako nějaká oslava vzájemnosti a toho, jak jsme konečně dospěli
k nějakému konci dějin nebo k nějaký prostě opravdu bezvadný společnosti znamená, že jsem nějakou skupinu obyvatelstva schoval do sklepa a jenom jí terorizuju tím svým štěstím. A na tom samozřejmě něco je, jo. Prostě jakmile řeknete, my všichni prima lidi, tak prostě z definice někoho vylučujete, že? Kdo není prima. Jako, jo. Protože jako, už jako, ono totiž podle Hegla pojmově, jo. Protože a to si potom, jako to je vlastně, no totiž my říkáme, my všichni, tak nikdy nemyslíme všechny, jo. Oni říkáte, jako všichni mají volební právo. No děti ne, jo, prostě, nebo vězni ne, že jo, jako jo. Takže to není, vy nikdy nemyslíte všechny, že jo, jako jo. Vždycky myslíte jako my, co spolu mluvíme, že jo, nebo nás prostě, jako jo. A teďka potíž není v tom, že byste jako nemohli mít dobrou vůli tam jako zahrnout i další lidi, jako jo, a prostě někoho takového. Ale problém je, že už ten pojem, jako všichni, jako má exkluzivní kvalitu, respektive prostě každý pojem má exkluzivní kvalitu. A to je jedna z těch Heglových, řekněme, pojmových myšlenek, protože Hegel říká prostě, a to je takový známý heslo, který jsem minule zmínil, determinatio est negatio. Určení, určit něco, znamená to negovat něco. Jo, to znamená, řekněme to takhle, když já chci říct, co nějaká věc je, tak musím, abych řekl něco konkrétního, tak musím táhnout hranici mezi tou věcí a tím jejím okolím. Že? Prostě jinak nevidím, co to je. Jako, když chci říct, prostě, co je hrnec, tak vám musím hrnec oddělit od vidliček. Že? No, prostě musím je... No a tím pádem já táhnu hranici a neguju to, co je mimo ten hrnec. Jo. No a teďka Hegel říká, o čemkoliv, co mluvíme, pokud to má dávat nějaký smysl, tak to má tuhle tu negující kvalitu. A problém je, když já hovořím o všem, tak abych ten hovor o všem dával tuhle tu určující smysl, tak musí existovat něco, co je mimo. Což je zase spor, teda mezi námi. A teď, jestli jako ve volných chvílích posloucháte Slavoje Žižeka, což se spoustě lidí stává, tak ten na to má postavenou, neříkám kariéru, ale prostě většina jeho jako příkladů je založena na tady tomhle tom, že? Jo, jako, to je něco, čemu, to je taková zvláštní logika celku, o který mluví hodně Lacan o tom a Žižek taky, jo, prostě hovor ovšem vždycky má exkluzivní kvalitu, takzvanou konstitutivní výjimku. Jo. A teďka zase, tohle to může vypadat jako alchymie, ale vzpomeňme si na to, že tam je tenhle ten jako prostě základní požadavek na to určení něčeho. A pak už to dává větší smysl. Takže my nikdy nepredikujeme, jako nějaký, že to skončí dobře. Jediné, co říkáme, je, že jako pokud takový konec existuje, tak už ho musíte najít v té cestě zoufalství. A nejjednodušší, co udělat, je říct, že ta cesta sama je ten svůj konec. Jo? A to, co jsem, a to teďka vypadá jako trik, ale cesta je cíl známé, že jo? A já jsem minule, jak jsem tam čmáral ty reální čísla, jo, no to možná vypadalo jako takový divoký příklad, jo, ale bohužel to je přesně ten problém, jo. Reální čísla jsou produktem významného historického selhání, selhání měření v tom, že neskončíte racionálním, konkrétním tom. A 2000 let poté, co se na ně jen tak jsme se dívali, jako na to selhání toho měření, tak někdo řekl, no tak pojďme to selhání chápat jako nějaký novej objekt. Jo. Pojďme tu neukončenou cestu k nějakému bodu, který aproximujeme, chápat jako ten bod, který aproximujeme. Protože ten bod na té přímce není jako sám o sobě, že by tam koukal na mě, že jo, blbá čára, kterou jsem načmáral na zeď. Jo. A možná, jako já se snažím ukazovat ty příklady, ne, že jako byste měli rozumět nutně všem těm příkladům, jo, to jako to není něco, co se máte učit. Já se snažím jako to jenom ozřejmit. To znamená, když vám ten příklad není jasný, tak ho nechte a počkejte, až pojede nějaký další. Jako, jo. To je jako, že té role je příkladu něco osvětlit. Tak pokud nemáte hobby v reálných číslech a já teda bohužel jsem, že prostě já mám jako specializaci na filozofii matematiky, jo, tak asi podcenuju zájem veřejnosti o čísla, jo, ale zase čísla jsou nějaký reálný fenomén, který my jako děti známe, jo, takže zase jsme v té situaci těch dětí, kterým to prostě něco tam dali, teď je tam nechali v tom dubnout a pak zase řekli, tak jeď jako bédo, jo, prostě tady máš reální čísla, my o tom mluvíme, ale těch důsledků si nedomýšlíme a v nějakém ohledu to je přesně jako já vám tady povídám o absolutno, ale vy ho máte v takovýchhle konkrétních jako příkladech před sebou. A dneska bychom zmínili, že to není problém jenom reálných čísel. Jo. Tohle je vlastně, každý pojem má tuhle tu zvláštní kvalitu něčeho, co je jako vlastně neukončený a zároveň konečný. No. Jestli jsem vám odpověděl, Matyáši, nebo ještě byste
Jo, odpověděl, ale napadla mě druhá otázka při tom výkladu. A to bylo, když jsem mluvil o tom, že když něco teda definujeme, nebo nějak, tak automaticky vlastně to dáváme do nějaký negace něčemu. A to musí existovat takhle jako velice aktuálně i u takových jako, nevím, u takových zvláštně semantických záležitostí jako všichni. Jako u toho hrnce je to samozřejmé, protože ten hrnec existuje vedle té vidličky teda. Ale když použijeme všichni, to nikdy nemůže mít jako tu asi jako předvídanou hodnotu toho slova, ale vždycky to musí znamenat, že tam někdo není. Může, ale pak to nic neznamená, jako jo, prostě, jako to je ten, jako, ono tady ještě zatím, ale když chcete být konkrétní a něco říct, tak musíte něco vymezit, prostě, jakmile říkám, jako, jo, to je takový, tím začíná fenomenologie ducha, když řeknu tohleto, co tady teď je, a takhle říkáte, co, ale, jako, jo, co, jako, a já říkám, no, prostě, jako, tahle ta tuška 13.10., v nějakém poledníku, jo, na tom, na takovýhle rovnoběžce, no a najednou tam dostanete do té konkrétní, jako zdánlivě obecné informace celé dějiny lidstva, že jo, ještě po Kristu 2000 let a tak dále. To znamená, že když já chci být konkrétní, tak najednou strašně omezuju. Nebo můžu být méně a méně konkrétní, ale potom nevymezím vůbec nic a nic neřeknu. Jo, to znamená, jako já můžu říct, jako všichni jsme bratři, že jo, ale teďka jako pokud tím chci říct něco konkrétního, že třeba to znamená, že k vám se budu chovat tak a tak a budu prostě jo, dělat to a to, tak už jako vlastně někoho zase vymezím, protože to někdo nesplní, že jo, jako prostě, když bude někdo prostě škodolibě ohrožovat všechny nožem, tak já řeknu a bratře, on mě propíchne, jo, rozumíte, jako tak tam prostě vždycky narazíte na nějaký jakoby hranice toho vymezení, ale jako ta úvaha je správná, jo, proč by se jako představa je, že prostě normální pojmy, jasně, ty vymezují vůči dalším pojmům, ale pak jsou nějaký snahy mluvit o všem a tam by to nemuselo tak platit a já vám říkám, ano, nemuselo, ale pak to slovo všechno nic neznamená vlastně, jo. Jako, co můžete říct, co platí o každý věci? Třeba to je typický, jo, co platí o každý věci, že je identická sama se sebou, že jako, jo, ale to není informace, že jo. Takže jenom zkuste říct něco, co platí o všech věcech, že jo, aby to bylo zajímavý. A okamžitě se dostanete do toho problému odlišení. Ale jako my to musíme spojit s nějakýma konkrétníma příkladama, jo? Aby to bylo jako srozumitelnější, takže ta otázka je správná, pamatujte se jí, ona je totiž pořád otázka potom absolutno, jo? Jako, no, potom usmíření všeho. Že jo? Jo? To znamená, ta otázka je správná, jenom si ji musíme pamatovat, protože není na ní snadný odpovědět ve větě. Že? Tak. Takže díky, Matěj, že to bylo dobrý. A teďka zkusme teda dalšího ještě někoho, ono už dneska toho moc neprobereme, jo? Když jsme se už takhle, myslím ale užitečně zapovídali. Tak přemýšlejte, jestli ještě chcete. Totiž to, co říkal Matyáš, já to ještě aplikuju na ten jiný pojem, tady ten problém toho. Protože to, co jsme měli s těma reálnýma číslama, prostě platí o každým pojmy. Protože hrnec jako neznamená někdy nějaký konkrétní hrnec, ale všechny hrnce. Že? Teďka jako co to ale znamená, jako, jo? Jako to se dostaneme za chvíli k tomu. Já to ještě, to možná je dobrý přechod potom. A teďka ještě zkuste, jestli vás něco napadne. Já můžu mluvit? Ano, můžete, Zuzano, ano. Já bych se chtěla zeptat, jestli ten pohyb mám vnímat spíš jako něco lineárního nebo něco spíš cyklického. No, správný dotaz, ale jako víte co, berme to tak, že prostě berme pohyb jako pohyb ve všech smyslech toho, co míníme pohybem. Jo? Ono prostě pohyb se prostě jako, berme pohyb jako nějaký fenomén, který máme kontrastovaný ke klidu, jo. Samozřejmě, že jedna z těch řešení tady toho, jako tady z těchto těch, jako, že někam jdeme a nevíme kam, je, že prostě se zacyklíme. Taky Hegelův nejoblíbenější jakoby, obrázek absolutná, nebo je kruh. Akorát, že on jim teda, on mu teda, protože to je, kruh je něco, že jo, co je nekonečné a zároveň je to konečný před váma. Že? Takže to jako, ono to pojmově vypadá jako geniální věc, jo? Že vy máte prostě nějakou přímku, která je nekonečná, ale vždycky nakreslíte jenom ten fragment a potom ji vždycky protáhnete, to je to, co mu Hegel říká špatný nekonečno a vždycky jenom trochu dál, ale vždycky je to konečný. No ale úžasný, jak tady ty dvě věci, ty dva problémy, ty konečnosti a ty nekonečnosti, a teď si vzpomínáte vlastně na ty reální čísla, jo, jako prostě něčeho, co jako je jenom aproximace a vždycky to jde protáhnout, no tak já to udělám dokola a teď mám jako spojení obou těch pojmů, jo, jak toho nekonečného protahování, tak toho konečnosti, protože to mám před sebou, je to konečný a zároveň to je do nekonečna. Teď zase.
To vypadá jako hra se slovy, ale tohle je jako vlastně třeba, když to vztahnete k problému euklidovských geometrií jako jo, a toho problému postulátu vodobné běžka a tak dále, tak přesně tohle to se řeší v alternativách neeuklidovské geometrii, že se přímka interpretuje jako kruh na kouli a to je potom jeden z modelů těch geometrií, kde neplatí Euklidův postulát o rovnoběžkách. Já to jenom zmiňuji, jakože to vypadá jako taková ekvilibristika žertovná, jako přímka, levo, vpravo, kruh, ale že to má opravdu hlubší pojmovej jako jádro. A teďka, tím pohybem opravdu myslíte cokoliv. I třeba ten pohyb těch pojmů, jo? Jakože prostě pojmy nějak používáme a používáme v nějakém ohledu podobně, nebo slova, jaký používají naši předkové, třeba říkáme nějak prostě velrybě, akorát prostě, a myslíme tím velrybu, akorát, že prostě předkové si mysleli, že to je ryba, že jo, a my si myslíme, že to je savec, ten pojem se pohnul, že jo, a teďka proč se pohnul, jo, protože toho víme víc, rozlišujeme mezi prostě zvířatama různého typu a zjistili jsme, že prostě velryba, když si prostě byla na souši, pak tam vlezla a teď už nemůže zpátky chudák, že jo, jako jo, takže, ale jako i tohle je pohyb. Jo, jenom tak. Takže rozumíme slovo pohyb v tom nejobecnějším slova smyslu, takže jak když prostě letí šíp nebo tuška, tak prostě když se hejbe pojem. Ale jako jaký on má vlastnosti, že by mohl, jako jestli potom se ty pojmy zacyklujou nějak, nebo jestli jdou pořád dál bez toho, aby se někdy vrátili, nebo jestli prostě, tak to není naše téma teďka, jo, jenom. Jestli vám to něco odpovědělo, jo, ale ono to je jako trochu tady, my musíme myslet opravdu obecně, jo, ono, co se vlastně všichni celkem správně jevíte nějakou tendenci, si to opravdu spojovat s nějakýma velmi konkrétníma věcma, že jo, ale jako ta touha tady je vlastně to rozmlátit, co nejvíc to jde, proto jsem hovořil o 62 druzích konfliktů, jako jo, prostě samozřejmě první, jakože jako jdu po někom s nožem, ale potom i konflikt teorií, že jo, relativně abstraktní konflikt prostě nějakých společenských tříd, že jo, o kterým vám některý lidi dneška budou tvrdit, že tady prostě pořád, nebo to je Marxova teorie, že jo, že prostě vypadá to, že tady je prostě nějaká rovnost šancí, že jo, jo. Takže, ale ve skutečnosti, jo, takže jeví se to, jako že je tady rovnost šancí, všichni tady můžeme podnikat a dělat, co chceme, ale ve skutečnosti, když se podíváte hloubš, máte ty oči vycvičený dialekticky, tak vidíte, jak tam prostě jako panuje ta nerovnoprávnost, jo, a jak tam prostě těma různýma podmínkama, do kterého ty lidi vstupují, ty společnosti prostě jako trpí některé ty vyloučené vrstvy a některý naopak, jo, jako se mají jako nezaslouženě líp. A zase můžete použít tenhle ten jako pojem konfliktu vlastně vůči něčemu, co není úplně zjevný, mezi nějakýma třídama společenskýma. A ten pojem pohybu zase, že jo, tady je prostě nějaký společenský pohyb, kdy proti sobě ty třídy prostě bojujou, teď se zjistí, že prostě ve světě většinu polovinu majetku vlastně na nějaký procento, nebo já nevím, jo, teď, takže to přirozeně vyvolává nějakou tenzi, jde to proti sobě a vyvolává to nějaký společenský neklidy a prostě pohyb té společnosti dál, takže i takhle, jo, jenom to je důležitý prostě hovořit, myslet o tom v tom nejobecnějším slova smyslu. Jestli vám to něco odpovědělo zatím, jo, ale ta linearita a ta kruhovost není nezajímavá věc, jo, protože samozřejmě to řešení toho, jak jdete furt někam pryč, jako jedno, co potom má to, čemu se říká hermeneutika, spočívá v tom, že vy se nějak pořád vracíte vlastně, že. Nenutně, že byste začali tam, kde jste skončili, ale třeba děláte nějakou spirálu, jo, hermeneutická spirála a tak dále, že. A mezi náma teda ten Hegel, když popisuje absolutum, tak jednak používá, to znamená to, kde se všechno jako usmíří, tak používá ten termín kruhu, nebo on hovoří o kruhu kruhů, jo, takže to je vlastně jako nějaká spirál hermeneutická a zase nevíme ještě, co to znamená, že jo. A další věc, nejka vypadlo, no, vidíte, to už taky stáří, jak udělám dlouhou větu, tak potom prostě zapomenu. Jo, že podle Hegla to absolutno tady je, jo, to je ten problém, jo. Jako, že to není něco, k čemu směřujete. A to je trochu zase pointa, ale my víme už. To absolutně, když ta společnost, ve který všechno prostě, jako ta společnost je to ve všem, ve který všechno teprve dává smysl. Ne tak, že by jako ona vždycky jako měla nutně pravdu, ale v tom, že prostě mimo ní ten smysl už není. Takže Hegelův největší příklad absolutně je stařec. On má neustále tyhle ty srovnání toho mládí, který chce, aby všechno bylo věčný a má dojem, že nemůže nikdy zemřít a má dojem, že ty pojmy jsou fixní a potom toho starce, který neví víc,
než ten chlapec nebo prostě nějaký to dítě. Ale všechno to, co ví to dítě, vidí jakoby obrazem toho celku svého života. Teda, že, jako, jo. To znamená, jemu najednou to všechno dává smysl, ale ne proto, že by tam našel něco hlubšího, ale protože končí. Jo. A tím, jak končí, tak najednou prostě jako se mu to odliší to, co bylo podstatné, co nebylo podstatné a tak dále. A to nemá žádný absolutní jako charakter, že jako říká, Pepo, seš mladej, blbé, jednou uvidíš. Nic neuvidí Pepa, jako jo. Prostě to, co se tam stane v tom stáří, je, že prostě některé věci přirozeně ve vztahu k tomu životu, jaký byl, se stanou podstatný a některé se stanou nepodstatný. To je všechno. Jo? Takže to je jenom taky zajímavá věc. Jo. To znamená, to absolutně tady v nějakém ohledu vždycky je. A potom je ten kruhový výklad správný. Vy jste začala něčím, zase tím skončíte, akorát to vidíte celý jako jinak. To znamená, neskončíte nějak úplně jako tam, kde jste byla, ale někde vedle. Jo. A zase, musíme si uvést nějaký jako inteligentní příklady, ale jeden z nich, který jako my potom rozvineme podrobnějiš, je vlastně vývoj malířství z hlediska lineární perspektivy. Jo. A já to mám dneska připravený, ale my už to jako nezvládneme. Jo. Ale ta lineární perspektiva je totiž něco, co vlastně, víte co, jo? Vy, když malujete obraz, tak chcete ho namalovat tak, jak to tam skutečně je v té skutečnosti, že? To je jako ta touha, jako jo. A teďka, jak na to, přátelé, že jo, jako jo. No a teď lineární perspektiva je zajímavý případ, že jo, něčeho, protože ta zobrazuje věci tak, jak skutečně jsou. No, to je otázka. Ona zobrazuje ty věci tak, jak je někdo vidí z určitý perspektivy, když vysílá paprsky k těm věcem, který před sebou vidí a nechává těma poprskama protnout nějaký plátno. Jo. Nesmí se hejbat při tom, teda, jako, že to je jedna z těch věcí a musí mít jenom jedno oko, to je další věc. Jo. Jako, protože oni jsou dělaný z jednoho toho poprsku. A teďka ty dějiny lineární perspektivy spočívají v tom, že renesance vymyslela teda tady ten způsob, jak to malovat. A teďka dlouho jí to ale nešlo. Jo, prostě tam ty první pokusy jsou velmi vždycky shaderem prostě, jako jo. Takže ono není jednoduchý ani přijít na to, jak ty věci skutečně dobře vidíte. No a teďka, když už v tom vývoji, který trval 100-200 let, jako to malujete nějakým způsobem správně, v uvozovkách, co to znamená, že stojíte na jednom místě a máte jedno oko, jo? Otázka, jestli je to správně, že jo? Tak jako, proč jste na to nepřišli rovnou? A teďka, zachytili byste tady tím projektivním způsobem ty věci, jak oni jsou? Jo? Co dělá perspektiva je, že věci, které jsou dál, zkracuje. Maluje je menší, že? No a teďka problém je, že oni nejsou menší. Jako vy jenom vidíte menší. To znamená ta předperspektivní malba, která prostě i to, co je daleko, kreslí stejně velký, jako to, co je blízko, je jako realističtější. To je správně, že? Jo? Prostě namalovat budovu, která je 60 metrů stejně velkou, jako nějakou první, že? Jo? To je prostě jenom nějaký jako různý pokus toho, jak tu skutečnost číst. A teď je otázka. Dobře. Tak ta perspektiva zachycuje nějaký způsob, jak já vidím tu skutečnost, když stojí na jednom bodě a nehejbu se, jak je skutečnost pro mě. Zkusme ji namalovat takovou, jaká skutečně je. Je nějaký takový pohled? Ne. To je zase jenom jiný obraz, který využije prostě jenom nějakou jinou perspektivu. Takže ve finále to, jak se mi skutečnost jeví a to, jak skutečnost je zase jenom srovnání dvou obrazů. A ta lineární perspektiva to ukazuje. Ale proč já vám to takhle celý sáhodlouze, že jo, ale zajímavě vypravuju, jo? Protože že jo, v nějaký fázi, kdy se ta perspektiva ustanovila, tak se zase prostě hodila jako Auschwitz vedle a teď máte prostě Cézanne, Picasso, že jo, jako jo. Prostě jako proč, jo, jako samozřejmě, že tam je zase ta technika, jak jsem říkal, stanovuju techniku hranici a taky překonávám. Jak jsem něco vymyslel, tak prostě jediné, co chci udělat, je to zase zničit, jo. Ale zároveň je tam nějaký ten neustálý interpretační pohyb, že jo, který mezi náma se zase vrátí tam, kde začal. Jako v nějakém ohledu. Jako jo, v té předperspektivní malbě. Jo? To znamená, my tady máme zase jako všechno na nějakém konkrétním příkladě před náma. Jo? Jednak tu myšlenku, že něco nahodím, nejenom, že prostě se na mě empiricky ta skutečnost vrhne, jaká je, a já ji prostě jako jenom opíšu. To prostě nejde. Jo? Já to nahodím. Potom to překonám a takhle si prostě jdu dál a dál a pak se vrátím tam, kde jsem začal, ale už to nejsem jako ten původní já. Že? Jsem to já poučený celýma těma dějinama toho malířství. Že? To znamená, to zase není banální. Jo? Prostě tady se něco jako stalo. Jo? Já prostě jsem se sice vrátil zase do nějaký jako jednoduchého typu malby, no ale jako mám za sebou celý ty dějiny. Takže nejsem to ten samý já, jako jsem byl vlastně předtím.
tak zase je to nějaká jenom předpověď toho, co bude. Jo, to si ukážeme podrobně. Teďka vyšla vlastně kniha Ladislava Klase, která se zabývá vývojem geometrie a malířství tady v tomhle tom, jako řekl bych, dialektickým posunu. Je teďka nová kniha, vydal to Slovart, teď jsem zapomněl, jak se to přímo jmenuje, tak to, kdyby někoho zajímalo, tak jsou to plný knihkupectví a to je jako, myslím si, že opravdu ten, jakože on vlastně to, co předvádí, je dialektika, akorát on to neví, jo, protože on, jak byl týraný marxismem, leninismem, tak má vůči Hegelovi jako takový výhrady, ale v principu to končí vlastně jako tím, že řekne, že ten dialog právě je sociální, že prostě to, co se v tom malířství děje, je prostě jako hovor toho člověka, co má tu perspektivu s někým, kdo ji vidí jako jinak. Takže je tam i to, čemu my musíme dospět. Takže to je jeden příklad, který zase děkuju, že jsi se tak zeptala, protože to nám umožnilo ho předpovědět, jo, ale tomu se zase dostaneme. Tak. Já super, můžu se v souvislosti s tím teda ještě zeptat, jak jsme mluvili předtím a jak jste mluvil teď o té skutečnosti, můžu teda skutečnost a jenom... Teď vypadáváte trochu, počkejme, zkuste to ještě říct jednou. Teď to nebylo slyšet, zkuste to ještě jednou. Omlouvám se. Můžu to vnímat tak, že skutečnost, kterou vidím, je skutečná jenom pro mě, že kdokoliv jiný tu skutečnost může vidět jakýmkoliv způsobem jinak? Skutečnost je, to poučení je, že skutečnost, jak ji vidíte, je jako vždycky definovaná dvěma vztahama. Jak se zdá, jak je pro vás a jak je o sobě. Akorát, že to o sobě je vždycky taky pro vás. Takže vy vždycky porovnáváte dvě verze skutečnosti. Bo jedný říkáte, že je relativní, pro nás jenom se jeví. Druhá je, že je skutečná. Jako, že je skutečnost, jaká se mně jeví, to je banální. Jako jo, s tím nedospějete vlastně nikam. To je nějaká forma jako solipsismu. Že? Jako, jo, to je takový, co se vždycky říkají ty moderátorky, že? V televizi nebo moderátoři, že? Jako, to je můj názor a mám na něj jako právo. Že? No jenomže právo vaše musí někdo uznat jako nejdřív. Jo? Jinak nemáte názor, pokud někdo neuzná to právo jako takový. Takže tam potřebujete tu druhou osobu. Jo? To znamená, jako, samozřejmě, že můžu říkat, že věci jsou tak, jak se mi jeví, ale jako komu to říkám, proboha? Jo, jako to je ten problém, jo, že tohle není jako, věci jsou, jak se mi jeví, je jako fajn, ale nic to neříká. Pokud to něco říká, tak to říkám někomu. A otázka je, co mu tím jako sděluju, ať drží hubu, nebo jo, rozumíte, jo, jako to je ten většinou, a to je prostě absurdní někomu říkat, to je můj názor, protože tím mu jako říkám, jako budeš dělat to, co chci, že jo, takže je to vlastně velmi asociální. A teďka to poučení je, že celá objektivita, jako neutralita věty je velmi asociální. Oni říkají, je to tak, přátelé, a vy jako se nám tady vůbec do toho už jako nemontujte, protože jsme vám to tady objevili. Jako jo. A to je prostě jako asociálnost. Jo. To není vlastně žádná objektivita. Jo, to je velmi zajímavé, že protože pokud je objektivita sociální, tak jako tahle ta hyperobjektivita musí být asociální. A jenom tohle není lehký rozkryt, jo, protože ono to samozřejmě, my jsme vychovaní, že jo, v tom, že prostě jsem tady já a vůči mě je svět. A já poznávám, jaký ten svět objektivně je. Ale poznávám to svýma nedokonalýma způsobama. Jo. A ta výhrada je říct, ale jak ty víš teda, jak ty můžeš ten svět, který tě přesahuje, vůbec jako uvažovat v tom termínu toho přesahu, že jo? Jako ty nevíš, jako, když někdo řekne, existují pravdy, které jsou nepoznatelný člověkem, tak já řeknu, tak mi nějakou řekni. A vy nic neřeknete, že jo? Tím pádem je ta informace zbytečná, jako jo? Prostě takhle to být nemůže, takže já vlastně dělám tohleto jakožto interní rozlišení dvou pohledů, který je důležité v tom kontrastu. Jo? Možná si ukažme, hejte, možná teďka přepnu, ale potom ještě diskuse bude i za chvilku to. Já vám ještě přepnu tu plochu a ukážu vám, co je důležité v té perspektivě. Jo? Totiž tam při tom poučení, jo? To jsem nechtěl dneska mít, ale připravil jsem se na to, podíl. Při tom rozvoji té perspektivní malby hroznou roli hrálo, jak to správně malovat, aby to bylo tak, jak to jako ve skutečnosti je. A všichni to orali, že jo? Jo. A Alberti vymyslel takovou jako pomůcku konstrukci, kterou vám promítnu, to je slavná věc. Tak. Teďka, no, jestli to vidíte. Tak tady mám nějakou dlažbu. Jo, prostě ta dlažba jsou prostě pravidelný čtverce. Já se na tu dlažbu od někaď dívám. Stojím na ní a dívám se, jak ubíhá dál. Takže normální je prostě namalovat něco takového, že?
Zkracujou se ty vzdálenosti mezi těma vzdálenějšíma a vzdálenějšíma horizontálníma liniema. No a teďka vždycky otázka byla, jak daleko ty vzdálenosti od sebe malovat. A teď na to existovaly nějaký prostě návody. Jo, jako vždycky to prostě udělejte o třetinu menší třeba, nebo tak nějak. Ale to nefungovalo v nějakém ohledu. No a co říká Albertin? Tak se na to podívejme, jak to skutečně je. To znamená, podívejme se ze strany. Jo? Tady to je to, jak to vidím, jakožto pozorovatel. Teďka já udělám krok stranou. Jo? A podívám se na toho pozorovatele. Jak on to vidí? Tady nakreslím pozorovatele. A protože ty dlaždice jsou čtvercový, tak on vlastně vysílá paprsky na ty dlažbu, která je stejně, tohle je stejný jako prostě v tom rozměru, který je takhle, jo, protože je to čtverec. A ty paprsky protínají to plátno. A to mi ukazuje, kde já mám potom namalovat správně, když to maluju zepředu, to protnutí. Co tady ukazuju je, že tady porovnávám zdánlivě to, jak se mi to jeví, s tím, jak to je. A to je vůči sobě. Tady se dívám na to, na ten obraz, tady se dívám ze strany, na to, jak maluje někdo ten obraz. To znamená, tam vidím, tady vidím skutečnost, tady vidím jev. Ale ve skutečnosti jsou to pouze dva obrazy něčeho, co se jeví, že jo? Tohle je zase obraz. Tohle je taky obraz. Jo. Takže já nemůžu jako vyskočit mimo ty obrazy vlastně. Jako jo. Já jenom porovnávám dva obrazy a říkám, to jevení se řídí vůči skutečnosti tady tím vztahem. A teď já říkám, že tohle je typický. Jo. Jako, že vlastně vždycky dělám tohle. Takže nikdy neříkám, jak věci jsou, ale říkám vždycky, jak v komparaci s něčím jsou, respektive se jevějí. A tohle je příklad toho. A ty dějiny, ty perspektivy vlastně tohleto strašně názorně ukazují. Protože kdyby tady byla nějaká realita mimo nás, tak ji prostě všichni budeme malovat stejně. Ale je známý, že když třeba Asiatům nebo v Číně ukážete, nebo prostě jako národům, kteří nejsou zvyklí na lineární perspektivu, ukážete lineární perspektivní obraz, tak jim přijde nepřirozený, že? Protože na to nejsou zvyklí. Jo? Že to vyžaduje opravdu nějaký trénink. To není něco jako přirozeného. No a teď my to zobecníme i jinam. Jo? Prostě to, že posloucháme určitě ty hudby a zdají se nám nějaký třeba souzvuky lahodný a některý ne, je opět záležitost nějakých rozhodnutí. Ono v nějaký míře například platí, že kvinta je relativně lahodná všem národům a to má čistě přirozený vysvětlení. Jo? Ale některé další intervaly, protože tóny hudební nerezonují jenom je základní frekvencí, ale je takzvanými vyššími frekvencemi a kvinta je dost blízko, takže je slyšet vždycky. Jo? To je jedno z těch vysvětlení. Ale jako jsou potom tóny, které jsou vlastně nějak objektivně falešní, ale ve vztahu k nějakým tradičním zvykům, způsobům, jak komponovat, jsme si na ně prostě uvykli, protože mají nějakou vyšší funkci a přijdou nám fajn. Jo? A tohle je zase jako nějaká jako podstatná věc, že tady není nějaká skutečnost přirozeně odrážená náma, ale prostě vždycky nějaký dialog, řekněme s tou skutečností, ale ve skutečnosti to je dialog s náma, lidma, skrze něž se ta skutečnost nějakým způsobem ustanovuje. Ale tím samozřejmě já neříkám, že když si tady všichni dohodneme, že jsou kočky pětinohý, že budou pětinohý, že jo? To jako není tenhle ten případ sociální smlouvy, jako jo, ale jako nějaký jo, my musíme jenom pochopit, jaký. Takže tohle jsou ty příklady, které my musíme dostat. Já vám tady, vidíte, tady vám můžu ukázat, to jsou ty případy těch jako předrenesančních maleb, kdy vlastně tam už ty náběhy na perspektivu byly, ale vidíte, že nejsou dobře udělaný. Jo? Je tady několik prostě, je tady několik ohnisek, jo? Vidíte, že vlastně ten stůl třeba není perspektivní. Jo? Ten prostě splňuje to, čemu se říká, nebo čemu kvas říká princip krychle. Že vy tou krychlí jako vzbuzujete, se snažíte jako vysvětlit ten prostor, ale ještě ji nemáte perspektivně upravenou. Prostě tady je jiný typ promítání tohleto. Ten se používá třeba
to není špatný typ promítání, jo? Tomu se říká pravouhlý, ten se používá, když se dělá nábytek třeba. Jo? Když vám někdo maluje nábytek, tak nemaluje ho perspektivně, ale jmenuje ho, maluje ho pravouhle. Jo? A to jsou prostě různé typy projekcí. A oni tady používají obě, mají tuto kresku. Vidíte, že nezmenšují ty postavy třeba. Jo? Tam je pořád jako vlastně, jako vy si musíte, to, že jsou dál, je daný tím, že jsou vejš a za tím stolem, který tam vlastně zjednává to perspektivní posun. Takže to není, že ten obraz je blbě, že jo? Jako, jo? Vám jako umožní se, když víte, jak ho číst. Jo? A tady máte egyptský malby, že jo? Který, jak víte, oni malovali lidi ze strany, nebo je případ taky, jako, kde ho malujou zepředu. A tady vidíte, že ty postavy, i když stojí vlastně na stejné úrovni, tak je menší, protože ta perspektiva tady je sociální, jo? Je to prostě žena, tady to je nějaký úředník a žena je sociálně v Egyptě prostě méně významná, proto je zobrazována menší. Takže tady máte prostě, to není daný jako vzdáleností, to je daný nějakým sociálním tom. Tady to je z Gombricha, taková legrační malůvka, ale jakoby, ale vlastně jo, ten význam je stejný. A tady máte, jak vypadá ta klasová kniha, Prostor mezi geometrií a malířstvím se to jmenuje. Teď to vyšlo nějak asi před 4 měsíci a je to jako velmi zajímavý, myslím si, a dobrý, když to někoho zajímá, jo, to není jako doporučená četba. Já tady kvás o tom něco říká. Tak zase, čekajte, já se podívám, co jsem dneska chtěl říct, tak to je jedno, tak máme aspoň příště téma. Tomu se dostaneme. Takže zase se můžete ještě ptát, to už dneska už nebudu vykládat nic dalšího, zkuste ještě dotazy a příště bychom doprobrali to, co jsem chtěl říct dneska. Jen se ptejte. Mě by možná... Zkuste teda někdo mluvit. Tak jdi první, jo? Já půjdu. Jo, Štěpán teďka to někomu nabízí, aby šel, a to je kdo? Asi já. Ačkej, nevím, kdo mluví. Jo, Barbora, já, povídejte. Mě by zajímalo s tím pí možná, jako, že se zdá, že se nějak teda dialekticky vyřešilo, že jsme řekli, že ten spor je teda jako nakonec ten... To, co tam chceme, až to je něco reálného, ale jestli vlastně jako my se nesnažíme jako napasovat nějaké naše pojmy na tu skutečnost a teď nám to jako většinou zásadně nevychází. No, ale tak to je... To neukazuje na to, že ten systém náš je prostě jenom špatný, že tohle jako děláme blbě, jestli to je vlastně správný řešení říct, že ten spor je něco existujícího a že když nám to nevychází, tak je to vlastně jako v pořádku. Jako jasně, ale my jako nemáme jinou představu správnosti, než tu, kterou jsme si vždycky blbě jako zjednali, že jo? To znamená, je otázka, jestli máte jako právo, když vám něco 6x nevíde, říct, jako řešení existuje, akorát jako nevíme jaký a nikdy ho nejspíš nedosáhneme, že jo? Protože to naopak má nějakou utopickou tendenci, která ten systém neguje. On tady opravdu Hegel hovoří o té špatné negaci, jo? A to my musíme teda ještě zase rozkryt, co to je a v čem ona spočívá, ale ona typicky spočívá, že řeknete, zjistíte, že něco jako, já vám tady budu malovat kruhy a vždycky ty kruhy budou šišatý. Tak řeknete, no a já nemůžu namalovat dobrý kruh, ten existuje pouze v říši ideí a já se k němu vždycky vztahuju, že jo. A teďka jako tohle je podle Hegla jako špatný, protože to předpokládá, že existuje nějaká říše ideí a vy k ní máte nějaký vztah. A teďka jako tomu dá dobrý smysl samozřejmě, jo? Ale jako říkat, že prostě naše poznání spočívá v tom, že si rozpoznáváme nějakou dokonalou realitu, je jako v nějakém ohledu vůbec ničemu nikdy nepomůže, že jo? Jako, jo? Protože kdyby to tak bylo, tak já nemusím mít žádnou výchovu vůbec, jo? Já prostě děti řeknu, posadím je a řeknu, si rozpomínejte a nemusím tam prostě šaškovat ve třídách teďka, že jo, se to zavře všechny ty třídy, to by bylo úplně bez problému, jo? Bych děti říkal, prostě si vzpomínejte, jak to je a jo, nebo nazírejte prostě vyšší pravdy a nepatlám, co my se sáma tady budeme patlat, my nedokonalí lidé, vás stejně naučíme jenom ošklý věci a skorumpujeme vás naší společnosti. To znamená, to, co vy říkáte, je jako naše tendence očekávat, že to jako existuje nějaký ideální řešení, ale jako žádná prostě
ne evidence, ale vlastně jako ani pojmová i oprávnění pro ní není. Ona tu věc nezjednodušuje, jako jo. Ona ji jenom prostě dál a dál jako odsouvá. Jo, to již, co říká Popper je, například, Popper říká, že my nikdy, naše teorie nejsou nikdy pravdivé v absolutním slova smyslu, protože budou vyvráceny, ale ty pravdě se blíží. Jo, a ale teďka jako, co znamená blížit se pravdě? Jo, to znamená, že jako já vím, kde je pravda a vždycky jako vemu metr a zjistím, že jsme blíž. Jo, no ale jako když už chci měřit, jak je něco blíž, tak už musím vědět, kde to je. Takže já už tu pravdu mám. Já nemůžu změřit vzdálenost od něčeho, když to nemám. To znamená říct, že se něčemu jenom blížím, ale nemám to, je kravina prostě. Jako, jo. Protože blíže znamená, že vím objektivně, ne teda, že ji mám, ale že jsem blíž. Ale co znamená být blíž něčemu, co je pro mě nedosáhnutelný a nepoznatelný? To nemá vůbec žádný smysl. Takže já tu pravdu musím najít, jak se říká, imanentně. V tom procesu samým. Nemá cenu pro mě ji postulovat někam jinam. Protože potom mi prostě jenom někdo bude říkat, že jsem blíž než to, ale on potom ví stejný houby jako já. Že? Jo, takhle to nejde. Mm. Ale zároveň nějaký to měřítko samozřejmě potřebuju té správnosti. A kde to měřítko je? Ne v té realitě, o který pořád jenom nějaký dojmy, ale v těch druhých lidech. To je zase to ponaučení. A já teď nepopírám, že to ponaučení zní divně. Jo? Protože ty ostatní ví stejný houby jako já. Že? No ale právě v nějakém ohledu ne. Ale ne ostatní jakožto stejný jedinci jako já, ale jakožto nějaká společnost, která se nějak koriguje a dává nějaký kritéria pro tu korekci. Že vás teď napadne spoustu, jak se někdo davově mýlil, to je pravda. Ale mýlil se jenom vůči tomu, že později zjistili, že to bylo blbě. Kdyby nikdy zjistili, že to je blbě, tak neexistuje vůbec žádná pojem omylu. Když teďka všichni zešílíme, tak prostě konec. Jako, jo? Jako, jo? Není o čem se bavit vůbec. Prostě končíme a odsouváme se. Jo, a žádný poznání nebylo. Jo? No to je to, co se to. Ale k tomu se všemu dostaneme. Tohle to jsou ty podstatní témata, jo? To znamená, Barbora, dobrý, a teďka ještě Štěpán, aby jsme to stihli do konce. Jo, já myslím, že jste to celkem odpověděl. Já jsem jenom, jestli jsem to chápal správně. Třeba Kantovi jako věc, jako když on říká, že chceme vědět, nebo že nemůžeme nic vědět o věcech, jaké jsou, že jo? Takže Hegel tuhle myšlenku vlastně bere jak úplně nesmysl. Nebo... Přesně tak. Hegel je hlavní kritik Kanta v ohledu věci o sobě. On říká, že věc o sobě je naprosto prázdný pojem a mezi náma, jak tam máte toho Kleista, že jo? Kleist prošel něčím, čemu se říká kantovská krize. Poté, co četl Kanta, právě měl dojem, že nemůže nikdy poznat, jak věci jsou a že kdyby měl prostě zelené brýle, tak se mu vždycky všechno bude jevit zeleně a z toho říkal, že jeho prostě všechny naděje jsou pryč a pak spáchal teda sebevraždu, teda 10 let poté, jo, ale je to přesně tak, jak říkáte, prostě Hegel jako jeho hlavní útok na Kanta je daný skrze to, že prostě postulování věci, jaká je nepoznatelná, věci o sobě, je naprosto prostě chyba pojmová a takhle nejde jako vlastně pracovat. A takže Hegelova vlastně filozofie závisí vlastně na nějaký lidskosti, na nějaký jako na tý antropocentrismu nějaký. Je to tak. Hegel vlastně socializuje poznání. Jo? On je jeden z těch prvních vlastně sociálních teoretiků poznání a říká, že vlastně jako, to není odvrhnutí Kanta. Jo? Kant udělal velmi správně, že všechno vlastně jako zacílil k tomu pozorovateli. Jenom člověk má poznání a jenom pro člověka se země nebo slunce točí kolem země, nebo země kolem slunce. Tam ten pozorovatel je podstatný. Všimněte si, že v té lineární perspektivě, jakou roli tam zase hraje ten pozorovatel. Jo, to je to, kde se udělá ten horizont a tak dále. Takže vy, abyste mohli něco říkat o realitě, potřebujete toho pozorovatele. To je kantovská myšlenka z hlediska filozofie. Ale co Hegel dělá, je, že tohle to socializuje. On říká, že já jsem já, které je my, a my, které je já. To je jako hlavní Hegelův, jakoby tady ten. Hegel má koncept ducha a duch je prostě společnost, mimo jiné teda v pruském státě, ale tím on myslí prostě jako relativně demokratický, nebo řekněme, demokratické je silný slovo, když to byla ještě teda jako monarchie bez ústavy, jo, ale prostě tam velkou roli hráli prostě úředníci například, jo, byly tam prostě jako stavy, jo, nějaký prostě cechy, zájmový spolky a tak dále. To znamená, byl tam jako nějaký moderování té skutečnosti, jaká je, takže zase pořád je to nejasné, co se tím myslí, ale dospěli jsme k nějakým upřesněním toho, kam směřujeme. Takže ne nutně pruský stát, ale prostě nějaký stát, ve kterém ty lidi hrajou nějakou rovnocenou roli.
to je tam taky podstatný, že to nemůže být prostě asymetrický. Jakože tam nemůže být někdo, kdo říká těm ostatním, jak to je. Děkuju. Tak, já všem děkuju za ty dotazy, tak ještě můžeme jeden hodit, akorát budeme potom muset končit. Já bych si klidně mluvil dál, akorát mám bohužel tu hodinu další, takže to nebylo úplně šťastně vymyšlené. A tak zkuste, jestli něco ještě něco máte, ale myslím, že jsem pokryl jako v nějakém ohledu ty problémové věci z minula. Neříkám, že je všechno vyřešené. To jsou opravdu úkoly, nebo všechno tohle to jsou úkoly. Jo? Protože, jak říkám, sociální koncept poznání vždycky vypadá jako, že člověk zešílel. Jo? Jako sejdeme se na náměstí, odhlasujeme, že je země placatá a bude. Takhle to není. Jo? Ono teda my známe jeden z důvodů, proč to tak není, je, že oni tam sice všichni odhlasují, ale pak si to nebudou myslet, že jo. Ona jako, to je taková, jako, víte co, že Hegel, jak jsem říkal, je jeden z těch představitelů první realismu, ale on první, no moderny, ale on první představitel moderny je Machiavelli, jo. A ne v žádném negativním slova smyslu, jo, prostě on jako říká to, že jako lidi přesvědčíte, opravdu neznamená, jestli to budou myslet, jako jo. To je jako, tam prostě musíte udělat mnohem víc toho, aby to byla pravda v tomhle jako sociálním ohledu. No. Tak jestli nemáte, tak hejte. Takže uvidíme se příště. Kdybyste chtěli něco konzultovat, tak vždycky v pondělí v 11, jo, radši napište předem. Já tam jako se snažím viset, ale prostě, aby jsme se nestřískali. A všechno to nahraju na ten web. Kdybyste cokoliv potřebovali, tak se ozvěte, jo, já nějak zareaguju, jak to bude. A první úkol by byl tak koncem měsíce, a takže už čtěte toho ničeho. Když to přečtete víckrát, nic se vám jako nestane. Jednak je to pěkný text a jednak je kratoučky. Takže jo, takže se zatím mějte a uvidíme se, až bude zase ten termín. Jo, takže naschle, mějte se, pá. Naschle. Tak já počkám, až všichni odejdete, aby se neřekli. Jsem nevychovaný. Mějte se, naschle. No, já jsem zajímavý, kdo tam bude vyset potom. A lidi, co odešli.